KM Racing týmu, v našem týmu nemáme specifikované pozice, jestli jsme někdo manažer, nebo technik, řidič, nebo kameraman. V našem týmu děláme každý práci, která je zrovna potřeba, akorát se potom v tom výsledku dělíme na specializace. Já jsem Jirka, nejmladší mechanik týmu a mám na starosti veškerou organizaci náhradních dílů v tomto doprovodném voze. Dále se starám o tankování, aby kluci, když přijdou z RZety, měli plnou nádrž a mohli bez problémů s nejmenším zdržením pokračovat do další etapy a vyspat se. Jsem Bertolé a mám na starosti svařování, plechařinu a ostatní věci. Já jsem Pepa, jsem bydlíka, starám se o to, aby měli kluci pohodlí, když se vrátěj. No a když se vrátěj, tak dělám to, co dělám. To jsem se taky postaral o to, aby ta mašina fungovala. Teď se budeme snažit dostat pár slov z nejukecenějšího člena týmu. Čeďo, řekni nám něco k tomu. Řekni, jak jsi zkušený elektrikář a jak to o tobě stojí. A poslední člen týmu, neméně důležitý, Kubo, co tady máš na starosti, řekni nám. No, já mám na starosti úplně všechno, ale nemůžu to říkat nahlas, protože bych se nabišoval na ostatníma. Mojím úkolem je komunikovat s pořadatelem, zajišťovat sportovní stránku celé soutěže, řešit kritické situace, kterých na Dakaru není nikdy málo. Řešíme věci, změny v navigaci, společně s navigátorem, respektive s navigátorama a připravujeme společně posádku, co se týče tratě na další etapový den. Ty vás úplně ztratil, kámo. Moje úloha v týmu, jak jsem říkal, není jenom pouze spojená s komunikací s pořadatelem nebo s řešením těch záležitostí, které se naskytnou v týmu, ale je třeba řízení Manu, který je za mnou. Když je potřeba, řídím Toyotu, kterou jsem řídil v posledních několik let, co jsem na Dakaru. A v případě, že je potřeba zaskočit ve funkci podej, přines, udělej, tak ta funkce a pozice je moje. S autem jsem spokojený, protože zatím jenom děláme preventivní úpravy a opravy. Ne úpravy, ale opravy. Měníme gumy teda pravidelně a snažíme se ty proměny, které tam můžou nastat, tak se snažíme eliminovat a zatím to funguje. Co se týká týmu, tak víme, proč jsme tady, víme, proč to chceme. Každý jsme si řekli, jaký jsou naše úkoly, každý děláme tu svoji práci. Někdo musí opravovat jednu část, druhý druhou část, někdo musí řídit, někdo musí ty auta dostat do cíle. A to není samozřejmě jenom to závodní auto, ale jsou to i ty auta doprovodní. Třeba včera jsme měli obrovský problém s tím, že všechny auta zůstaly stát za rozbahněnou a rozvodněnou řekou. Takže každý z těch kluků má ten svůj plán a tu svůj povinnost, kterou musí splnit a chce ji splnit a zatím se nám to daří a já tomu pevně věřím. Je to o celém týmu, jak už vidíte, mechaniky, vedení týmu, tak ale i naší posádce. Posádce se fakt daří, já musím pochválit, protože Mrkvič ví, co dělá, auto šlape tak, jak má. Z mého pohledu to vypadá dobře, na autu žádný velký závary, jenom normální dětské nemoci, které řešíme za pochodu. Dneska máme den volna, tak dáme trošku větší servis a brzdy, nápravy, nějaký vole, filtry. Uvidíme, co bude dál a myslím si, že to vydrží a bude to dobrý. Ferry naviguje, zatím jsme se nějakým způsobem nikde nestratili, tak co víc si přát, já krutím volantem, ten mě dostane do cíle a auto, když drží, tak je to všechno super, ne? Je to extrém ve všech směrech. Největší problém pro mě je asi počasí, kde vlastně jsme začínali, bylo 35, 38, v noci bylo klidně 30, nedalo se spát, prali jsme se vysloveně o stín. Pak jsme jeli dál z Argentíny do Bolívie, kde klesala teplota, stoupala výška. Když jsme dosáhli vrcholu v Bolívii na těch náhodných plošinách, tak se musím přiznat, i když jsem nechtěl. Já osobně jsem měl velký problém. Musel jsem využít i ambulanci několikrát, nadechat se kyslíku, vyžebrat několik prášků na ředění krve, aby jsem zase fungoval. Nicméně nebylo to jednoduché se v tomto stavu soustředit a navigovat nás po těch vrcholech hor, který dosahovaly opravdu do 5 kilometrů, pod náma sráz, kilometr. Přesto si to užíváme. Je to Dakar, nejdrsnější rally světa, s tím jsme do toho šli, s tím jsme počítali. Není to žádný VRCčko, kde máte všechno pod nosem připravený, přijedete, zazávodíte, odjedete. Musíme prostě bojovat. Má to svoje stránky, jak silný, tak slabý. Včera například byla ta skvělá stránka, kdy jsme si užívali každý kilometr, předjížděli jsme, závodili jsme, ale bohužel jsme potkali tu slabou stránku, což byla smrtelná nehoda, kterou jsme objížděli. Je to nepříjemný, nicméně tak to je. Teď už se musíme jenom soustředit na další závodění. Musíme myslet dopředu, máme před sebou další půlku, možná i těžší půlku a jsem na to sám zvědavý, jak si poradíme. Počkej, Pepa si udělá pití, počkej. Jak se ručí vůbec, legendární. Navigátor je Tomášku. KM, chápeš?